Také ve vašem podnikání nebo profesi prožíváte finanční stres. Děláte si starosti, máte obavy a strach ohledně té vaší finanční budoucnosti. Pokud ano, tak já to moc dobře znám, protože podnikám od roku 2008 a vnímám také současnou situaci v té České republice a ve světovém dění, a proto jsem vytvořil pro vás zdarma audionahrávku vedené meditace proti finančnímu stresu, kterou si můžete zdarma stáhnout dole pod videem v tom odkaze, která vám skvělým způsobem právě pomůže uvolnit ten stres, uvolnit ty obavy, ty starosti, ten strach z toho, jak to všechno dopadne, aby jsme se mohli spojit s tím pocitem, že věříme tomu, že to všechno úspěšně zvládneme, protože díky tomu, že uvolníme ten finanční stres, pak děláme kvalitnější a lepší rozhodnutí, děláme o tom kvalitnější a lepší práci, jsme otevřeni novým možnostem, nápadům, cestám a příležitostem, jakým způsobem třeba můžeme vydělávat více peněz, a proto vám tato nahrávka pomůže ve výsledku přinést více peněz do vaší profese, do vašeho života, do vašeho podnikání. Tato audionahrávka vedené meditacemi v mém podnikání přinesla již 100 000, ale ne způsobem, že si ji pustím a očekávám, že ta nahrávka za mě něco udělá v té mém podnikání, že se zázračným způsobem na mém účtu objeví 100 000, ale přinesla je způsobem, kdy jsem tu změnu udělal na svém vnitřním stavu, s tím, jak se s tou situací, ve které se nacházím, cítím, jak se cítím s tím sám se sebou, a poté jsem schopen právě dělat kvalitnější práci a lepší rozhodnutí. A tohle stejné chci i pro vás, obzvláště v této dnešní stresové době. Proto klikněte na odkaz pod videem, stáhněte si tuto audionahrávku vedené meditace a pojďme bojovat proti tomu vašemu finančnímu stresu velmi rychle, i když se považujete, že nejste meditační typ, a vyzkoušejte si to sami. Klikněte, stáhněte si meditaci.